mapy, vole. To je si Darth Vader, nedávej si to kapocu. Já jsem Luke Skywalker, vole. Tohle nepůjde, to nepůjde. A proč Nedám! Nejdřív to musím pověsit. Nikož to šárka nemá na čem lítat. Jsi krásnej, Maty. Ještě tu kapucu. Hry, ne, nechuť to. Už mi to na to... Nic neříkej, jenom nabízej. Dobrý. Počkaj. No, můžeš. Ale my tady máme vyskratujeme, tyjo. Dítě umírá smíchy, kdyby se zrudí, vole. Tak já bych chtěl Ferrari, mobil, notebook, propisku, penál, už nevím. Ale mohla si říct, aby to spadlo. Ne, je to ten... Počkej, nechceš to dopověsit? To je správná ženská. Hej! Teď čurá, Víš, čo začínáme? Teď šurá ten bíča. teď máme někdo pokud. Přijde je strašně nadšenej. Tady máte dopis pro Ježíška. Dáš to Šrámisovi, Šrámis to chytne a Šrámis to pustí. Zkouška teď. Šrámis se chytne, Šrámis to pustí. Já to neprostím na zkoušku, to budeme pak sbírat. Dobře. Tak akce. Můžeš. Matýsku, vstávej, jsou Vánoce. Vánoce. Oni se tady na sebe vyděšeně podívají. Musíme se to natočit. No, to bude. A Tak pak tak já jdu domů. No, tak já bych chtěl Ferrari, Samsung Galaxy S10. Počkej, vole. A ty to musíš debil. Matýsku, vstávej, jsou Vánoce. Vánoce, hurá! Ujdi dárky! Od začátku, ty debile! Jde překážet ty dárečky. Já se kouknu na sebe, ne, že ty si budeš koukat pod stůl a já tu do očí. Ty vole! Kde má ty křupky? To dělá, je To nenatočíme! Je dárky! Ale Matýsku, pro tebe je tenhle. Co to je? Co, kam čumíš? Pojď, go! Je dárky! A Matýsku, pro tebe je tenhle. Pojď. Tak je dobrý, už můžeme. To je ta Itálie nebo to Ferrari? Tak si to rozbal a uvidíš. Ty vole. Zmuž se, ty vole. Zmuj se trošku! No prdele. Ticho, vypiš. Hlavně nezapomeň zase jeho jméno. Já nemůžu, vole. Já nemůžu. Teď, ty vole! Zkouška.